Tam mám toho tady na gauči, kapela MIG 21, ahoj kluci. Ahoj, čau. Dobrý den. Jak se máte? Máme se krásně, tak jak si zasloužíme. Děkujeme moc za předupoutávku. Tak potěšení bylo na naší straně, že? Ano. Co se týká vás, tak dneska si pustíme váš aktuální počin single Mávej. Je to už single, víceméně písnička jako taková, už hrajete asi 2 roky. Že si dáváte čas, takhle to je nějaké vaše pravidlo, že nepotřebujete nikam poslouchat? Bereme to jako svoji výsadu, že na to můžeme mít čas. No. Mm-hmm. V podstatě, čemu se říká single? Jako single je jakoby jedna písnička z alba, jako, že? No, nebo, která většinou se ještě oklipuje. No, tak my vlastně děláme, já nevím kolik, 6 let děláme singly a vždycky je oklipujeme, ty singly a vždycky je pustíme prostě, takže to je další v řadě singlů. Jako. Jo, takže jste taková singlová kapela a vlastně na místě by byla docela otázka, co s vaším novým albem? Někde se slyšelo, že na podzim příštího roku byste už něco tedy měli vydat. Už se to šušká i mezi náma v podstatě. Už to došlo mezi náma dvěma. Mezi náma dvěma už se to šušká. O tom tak jako, jo, to, bude to, bude singlů to, že jo. Se vlastně nahromadilo tolik, že no. Vlastně leda blázen by to nedal na nějaký album. No. Takže v podstatě nám zbývá donatočit asi, já nevím, 3-4 písničky a vlastně by to album bylo, tak jsme si řekli, že zapneme prostě všechny síly a že to do příštího podzimu ty 4 písničky nějak natočíme. No. Mm-hmm. Single Mávej nebo videoklip, na který se taky podíváme, tak asi bude spadat do nového alba? Bude. Asi jo. Ten vznik úplně vlastně omylem, protože my jsme původně sešli jenom fotit, jakoby, aby jsme měli nějaký fotky. A během toho focení tam byl Miki Křen, který si říkal, já udělám takový video, jako jak se to fotilo. A pak jsme se koukali na ten materiál, co natočil, a řekli jsme si, hele, z toho by se dal sestříhat hezký klip. A Pavel Hrdlička, náš trumpetista, filmový střihač. No, jestli jako se toho ujal. Takhle jako dopadá jako při té náhodě. Ona už vlastně náhoda začala kdysi předtím, když ta píseň byla psaná pro orchestr a najednou to potom vzniklo jako tak jako takovou úpravou, že to bylo pro vaši kapelu, je to tak? Ta píseň má v historii swingový a populární hudby vůbec celosvětově takových už konotací a všelijakých, je to obrovský hit Franka Sinatry, že jo? Z 50. 30. já nevím, no, za jedno. Z 20. a 80. A vlastně už na YouTube to můžete slyšet v japonštině, v ruštině, ve všech možných. Ale vy jste využili příležitost. A já jsem si vždycky přál napsat na tohleto nějaký český text. A znám jeden výborný, který napsal Milan Lasica pro Hanu Hegerovou. A ještě Karel Hála to zpíval, Má pouť se to jmenuje. Karel Hála a ještě tuším Petra Janů taky má nějakou verzi, si myslím. Aha. Jo. Ale je to něco, co jako úplně takový jako okrajově, jako by jenom jsem to našel. Možná tohle až tak důležitý není, nejdůležitější, protože to uvidíme ve vašem provedení. No, to a to rovnou tady u nás, tak pojďte se na to podívat, kapela MIG 21 a Mávej tak na jo. Očku. Končím s hulením. Stojím tu ránu pěstí, končím s hulením a neteskním, bylo to štěstí, poslední dojem, tady ho máš, jen si ho dej, jen si ho dávej, ne, já už ne. Já musím jít a ty mi mávej. Snad pláč jsem zavinil, snad neměnil jsem dětem plínky, ale dal jsem, co měl jsem dát, a to mi věř, že bez výjimky na plnej kouř, na plnej plyn letím jak míč a ty mi mávej víc, mávej mi víc, prostě mi mávej. Vzpomínáš na ten čas, který mi dal,
víc, než jsem si přál. Palil se prout a oheň plál. Déšť na mě chcel, abych rval, ale já stál a volil dál. A ty mi mávej. Končím zúlením. Pěstí. Končím zhulením a netrskním, bylo to štěstí, co má být dál, myslím, že nic, jen miluj víc a nepřestávej. Velice příjemný videoklip i píseň od kapely MIG 21 právě teďko na Očku pod názvem Mávej. My jsme si s klukama říkali, že to možná bude na budoucím albu, které vyjde na podzim 2014. Ale do té doby stíháte spoustu koncertů. Pokud se ke mně doneslo správně, tak už máte dva koncíky za sebou, co se týká vaší tour, kterou jste si pojmenovali Šňůra. Tak můžete prozradit klidně víc, kolik koncertů dohromady najedete ještě dřív než budou Vánoce? No, jmenuje se to Šňůra Tour, jo, to naše turné. A vlastně teďka je to takový, jakože jsme odehráli ty koncerty dva, velice příjemný, v Havířově a v Ostravě, a měli jsme vyprodáno, byla to krásná. Už jste na tom nějaká zpěvačka Pink, my jsme tady krásná atmosféra, viď? Nádherná. Koukáme na fotky, aby jsme si jako řekli, že ta atmosféra. Koukám právě na ty, kde že hrát, v pátek hrajeme v Plzni. Teďka v pátek v Plzni. Tenhle pátek a potom... V sobotu v Jablonci. Jo, a nesmíte zapomenout ani na bratry, jednou jste ano. Slováči, tedy 18. Ano. 18. oktobra, bratě a sestry, budeme v Blavě. Hej. A 28. listopadu zakončíte celou tady tu Šňůra Tour. Máme dva koncerty vlastně v Lucerna Baru 27 a 28 listopad. No. Jasně. No, tak kluci, díky moc a vlastně Jirko, ještě možná, co se týká tebe, jako herce, když tak oddělím od kapely MIG 21, je něco, o čem bys si chtěl ještě přiblížit divákům, protože divák ti většinou vnímá jako na obou scénách, tak aby jsme nevynechali ani tu druhou. Ne, nic nechci říkat. Ne, tak já se dotočil jsem film teďka, který stejně vlastně, kdybych teďka tady o něm něco říkal, tak to zapomenete, on bude mít premiéru až vlastně skoro za rok, si myslím, takže... Takže vlastně s albem to vyjde zároveň a i to možný, na zlatém plátně. To nějak bude takhle domotaný, no, ale takový jako... Jmenuje se Pohádkář ten film a natočil to režisér Vladimír Michálek a kdo ví, jestli si na to vzpomenete, to tehdy on říkal v Očku. To ještě za chvíli klidně můžeme rozebrat, my tam šoupneme jenom aktuální dávku těch nejnovějších hudebních věcí, které se staly za posledních 7 dní nebo za poslední víkend. A třeba se můžete kluci i vy podívat, že formát jako je Madonna může mít své trable. Může? Může. Každý může mít trable, to je svatý právo. Očko News právě teď v dnešním mixéru.